Plzeň remizovala s Borisovem, měli jsme ale vyhrát. Čertovém bod, ale myslím si taky dobrý. I když měli jsme vyhrát, povídá se prej, ale mám nápad. Pojďte si představit, že jsme je včera večer dokázali porazit. Že bylo to včera 4-1 a že chystáme se na Milan z pozice číslo 1. Yeah. No hele Plzeň, podívej se na ně. Jak se vycajknovali. Dobrý, hele, jaká Plzeň. Tyhle ranní repoviny jsou oslava, tak fotbalovej fan do volume, doprava Liga mistrů. A Plzeň v ní, všichni oslavujeme vítězství. Bylo to super, Borisov nic, Plzeň 3 body, a co je víc? Konečně kluci ukázali světu, že dobrý fotbal ještě hraje se tu. A i když Milan bude Boříšek, tak věřím, že Karel Boříšek zas ve zprávách den vítězství řekne: hoši, jste výborný. A třeba to bude motivace pro mladý kluky a časem na place budou předvádět to, co kdysi panenka, v době, kdy fotbalista ještě nebyl tyflenka. Takže Fajn Rádio drží všechny palce, Plzeň do toho, píte ty kance. A ti v Itálii pochopí, že Plzeňáci fakt umí, ať máme důvod zase slavit, velebit fotbal a na tuhle pecku paři. Takže nekupuj si zbytečně noviny, radši poslouchy ranní repoviny, zase zítra. Ranní repoviny. Každý všední den. V ranním mejdanu na Fajn Rádiu.